Всем привет, ребят, мы сегодня делаем медиа. Всем привет из ряда, как у вас дела, друзья? Здорово! Zdravá chlapá, tady klasicky Jávko. A jak se vám teda teďkom všem darí takhle přes léto? Já vím, moc těch videí teďkom nevycházelo, protože je to fakt náročné takhle přes léto jako být fakt produktivní nějakým to směru, takže doufám, že vám se daří minimálně. My se ale pojďme rovnou pustit na videjku, nebudeme to nějak jakoby prodlužovat. Hlavní a řekněme to asi nejdůležitější změnou takhle přes toto období bylo kiknutí Uxiho a Nexis týmu G2, na místo kterých teda přišli Malps a Snex. G2CS. Asi to všichni už dávno teda víte, protože už byla nějaká to doba. Za mě to je teda dobrá změna, protože G2 byly fakt skoro po každý kousíček od vyhrání toho velkého šampionátu. Sice ano, nějaký ty šampionáty vyhráli i s tím Huxim a Nexou, ale nějaký šampionáty fakt jim chybilo fakt takhle málo na to, aby vyhráli. A s tím, že teda vzali konečně jakoby někoho místo Huxiho, který fakt jako za celou tu dobu v G2 neměl snad na žádném turnaji pozitivní rating, si myslím, že to je fakt dobrá změna. A i přesto, že teda Kometa měla fakt hodně otázek na to, jak bude hrát 31letý Snex. No a nevím jak vy, ale Snex se mi vybojuje tímto šíleným klečem ještě dávno na Cobblestone. To just Snex. Does find one. Oh, no. Let's not leave him out of this. Low HP as well on Guardian and Flamey. He's trying to bait them out, trying to get them into one-on-ones as he dances back and forth between the box. What a shot on Simple! Oh, Guardian, bye-bye! And it's on to Flamey. He's tapped it. Flamey's got a big! What in God's name is that from Snex? No, uvidíme, co tento tým dokáže předvíst. A já si myslím, že se vám fakt dobře na co těšit. Nemusíme ale hodně dlouho čekat, protože už tady probíhá tento žhavý eSport World Cup, který probíhá v Riadu, o příjemných 400 000 dolarů. Ještě se teda pojďme rychle vysvětlit hlavní koncept tohoto takzvaného mistrovství světa v eSportu. Všichni týmy totiž mají takzvaný svůj týmový klíč. Pokaždé, když teda týmy porazí někoho ve svém utkání, tak mají právo jim ten klíč vzít, zničit. A když pak ten tým vyhraje celý ten šampionát, tak má právo vzít jakoby ten tým toho poraženého týmu, vybrat si, jaký z těch klíčů to bude, nějak ho jakoby změnit, myslím, že nějak proměnit na prach, nevím, jak to teda mají ještě plánu udělat, a dát si ho právě do té trofeje, kterou pak následně si odnesou. Podle mě to je fakt velmi zajímavý koncept, to je fakt hustě vědět, jakým jakoby směrem se e-sport vyvíjí, jelikož tady dokonce byla i vyhlášena oficiální olympiáda v počítačových hrách, která se teda uskuteční v roce 2025, a samotný teda Counter-Strike, která ještě není oficiálně potvrzen, jelikož se fakt dříve říkalo, že v olympiádě nikdy nebude jako nějaká počítačová hra, kde by pak jakoby dominovali teroristi, protože to je prostě, chápeš, to není úplně jakoby family friendly. Oficiální ohlášení teda se všemi podrobnostmi by teda mělo být teď letos na olympiádě v Paříži, takže uvidíme, co teda nakonec z toho bude. No tak co chlapáci, to jsou ale krásné změny a novinky ve světě Counter-Strike. Stejně tak krásné jako tato rychlá a skvělá možnost na prodej skinu. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reálné hodnoty. S mým promokódem AVKOCS díky němu můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, který chci prodat. Tady dáme, kam chci, aby přišly peníze. Je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus. Vše tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do 50 dolarů, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Na první zápas se podíváme na Mongos versus G2. Oficiální debut Snexe a Malpse v G2. No tak se pojďme na to podívat. Niko rushuje mid, dělá double kill, Monesi mu k tomu pomůže, čistě duo Niko Monesi, klasika, dvě super hvězdy G2. Yeah, they've got plenty of time to talk about it, he said, right, if they go mid, triple swing, just to make sure. Skvělý začátek 4-0, kdyby se tady teda Snex nerozhodl teda vyjít na procházku z nějakého důvodu, a kdyby tady byl možná lehce silnější tým, než byly Mongos, tak si myslím, že situaci 3v3 si nenechá jen tak prohrát. Already getting that planted. Spam it away, can't seem to find the planter, 910 gets it down. Mongols in pursuit of their first round through the smoke, Hunter hits the spam. Senzu, this is one hell of a flank, but Monesi, a frag onto Snex was 30 seconds ago, still keeping track of Senzu and Mazinho empty. Dále teda G2 přestali mít takový štěstí, prohráli 4 kola v řadě a kdo, tak Monesi byl fakt v neskutečné formě těchto 10 kol a jde si pro 15. a 16. kill. Tohle budou mít Mongols fakt doopravdy těžký, pistolkový kolo 5-7. A jako Mongols jsou jakoby silný tým, to mě jako neberte nějak za slovo, jo. Ale jako sorry, individuálně jsou fakt rozhodně horší než G2 a kolikrát prostě nedokážu vyhrát souboje proti takovým hráčům, jako je Monesi. Trochu teda ale chybělo na konci, že by Mongols nakonec comebacknuli. Děkujeme ale Monesi, že dokázal potat tuto těžkou situaci, protože kdo ví, co by se pak stalo. Oh, Monesi so aware of these swung trade and it's all over on
A tohle z toho nebude už nic jiného než stav 13-11 a výhra pro G2. Stejně tak jako i na druhé mapě, sice jakoby v prodloužení, jo, 16-13, jsou to pak jakoby těsný výsledky. Toho přejeme Onesimu k perfektní hře, ale debil s Nexe, ten by si mohl nechat přát lepšího. Ale jako stejně pořád můžu být upřímný, že jakoby jejich předešlý kapitán na tom mohl být fakt doopravdy hůř. Mohl to tam rovnou rozkopat všude celý, seřvat všechny a totálně odejít, že ano. Padej, zbyj soci, dělej! Samozřejmě Joke, jo, kdo to nepochopil, já Huxio miluju, já jsem jakoby fakt snad ten jeho největší fanoušek, takže samozřejmě, že to byl vtípek. Ta to byla ale nakonec fakt vyrovnaná, jen tam ale bohužel nebylo ani moc co ukazovat, tak takhle máte výsledek. Výsledky všech zápasů máte takhle na obrazovce. Víceméně vše se dalo tak nějak jakoby předpovědět, protože všichni favoriti dneska vyhráli. Pojďme se ale rychle podívat na ten blázinec, co se teďkon stal úplně dole v posledním zápase Complexita Virtus Pro. Look at this dude. It's been a team kill in the midst of the Deagle's one away. One shot away from bringing Jay out this round and putting Complexity ahead. And Holzer will connect. 0 šancí, Virtus Pro se dostali do playoff proti týmu Vitality, který se teda bude hrát až na příští den. Ale ještě dneska se podíváme na jediný zápas playoff, který se hraje, a to Team Spirit proti G2. A o můj bože, tohle to bude fakt teprve něco. Nico here, Nico here, Nico there, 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 Nico also there. From great to goat. It's actually Times Square of Nico. No a ještě předtím, pojďme hodit takový menší očko touto epickou bitvou všech těchto 8 týmů poslední spot do playoff. A budu upřímný, protože ten epický souboj všech nul, co prostě vypadli, který jako fakt se snažili vybojovat to poslední místo z playoff, vás fakt doopravdy rozesměje. A jak už se pochopil tak nějak z minulého screenu, tak poslední tým, který se připojí do playoff, je právě Furie. Blahopřejeme taťko Fallenovi, dokázal to. G2 teda nakonec vyhrávají první pistolky a Nico tady volkuje palác a co by se tady tak mohlo divného stát? No asi ani jakoby sám Chopper nepochopil, co se stalo, ale tak dejme tomu. G2 mají ale na tomto turnaji fakt ale nečekaně hodně dobrý starty, protože zase začínají za stavu 4-0 a až se z toho Dong trochu jakoby pomalu musel zamyslet. A kdo než kapitán týmu Spirit by se měl postarat o náladu, poslat všechny pryč z tohoto plentu, že to zakřičil Chopper na všechny a vyhrává toto první kolo pro Spirit. Nakonec teda Hunter ocitáhne v dalším kole v klači a uvidíme, jestli náhodou neposune G2 opět do toho většího jakoby náskoku. Deep Fuse Hunter brings down Sontix. Time is now ticking. Ticking for no. But Hunter is absolutely ravaging them at the moment. No kit. And there's no kit left and it's all about time and Shiro gets to it, but is there enough to pull this one off? Shiro knows he's got it. That's a second for Spirit and Hunter comes close. Bylo ale vidět, jak G2 jsou právě ti, co jsou na koni. A co G2, tak je samotný americký Dong, ale já Smalps a Nico, který tady prostě někdy hrával jenom takový deathmatch. Dneska Spirit na Maiden, první mapa jde G2 a Dong dneska bohužel nedokáže potáhat. A nakonec ani Shiro, ani Magix nedokážou nic udělat v posledním kole a G2 berou Mirage na svoji stranu. G2 come out swinging in the quarterfinal and they've got Mirage, they've got the first map and Spirit are certainly... No a jestli si myslíte, že všechno bude dneska takhle jednoduchý, tak vás musím víc omilu, kdybyste jenom věděli, co Spirit udělají a co nás ještě čeká na druhé mapě. Gate some of these positions. Nico needs one with the oh, baby. Give him two. Nico, there we go again. Deep in there. All five players stay up for G2. Víceméně podobně zara začala i druhá mapa jako první mapa Mirage, zase klasicky stav 5-3. A i sám Malps nám tady jakoby ukázal, proč o sobě řekl v interview, že se jedná o amerického Donka. Secret. Here goes Malps Deagle, peace on out, big headshot, seconds even better, and we called it the weak point. Malps again steps up and Don could do nothing to... Když si všimnete, tak pokaždé tým, který má ty největší a nejlepší highlighty, tak vyhrává většinou i to celé utkání. A jak sami vidíte, tak moc highlightů z týmu Spirit jsem dneska neukazoval. No a to, jak špatně všechno vypadalo, tak se dostáváme do stavu 6-6 a kdo jiný než hladovej Snacks, král všech pistolek, mohl dotáhnout svůj tým do úplného konce.
Ale Snacks to chlapci ještě přece jenom v sobě má. Ale představte si, jak by to tady jenom zahrál bývalý kapitán týmu Huxy, kdyby byl v této situaci, že ano, prostě gigače. 11-11 a tady teďkon tým G2 mají oslabení a tohle to bude snad to nejdůležitější kolo, které bylo snad v tomto zápase a uvidíme, jestli Team Spirit se dokáže z tohoto kola odehrát. Hunter. Oh, it's a dink, but it's not a kill. Chopper is so quick in this. Chopper comes in and saves. One chance. Bylo by to ale až moc easy, že ano? Kdyby tady Spirit ukončil tu mapu v základním čase, protože prostě takhle to funguje. Proto se pojďme podívat dál a to do prodloužení do stavu 13-15. A co sakra se tady jenom stalo? And he goes right into the vent. Right into Monacy. And it's no scope after quick shot. And it's 17 seconds left. The thunderstorm arrives, and Monacy finds out the another one. The thunderstorm and lightning, it strikes right through Spirit. 4 seconds, because Monacy, no scope after no scope. Ach ten Monacy, ach ten Ilja. Simple, my už to tady asi nepotřebujeme. Máme tady jinýho highlightera, jinýho noscopera. Je tohle to ale snad další prodloužení. Vybojoval snad Monacy další prodloužení. Vzpomeňte se ale, kdo tohle z toho jakoby na začátku sám začal. Těmito krásnýma headshotama. Taky tenhle ten člověk, sám Niko, to je z toho mapu sám i ukončí, když takhle zabloudil prostě venku na outsideu z nějakého důvodu, vyběhl takhle ven a říká, já už to nezvládám chlapci, pojďme na další mapu. Spirit rushový horní side, Lusk minus Malps, Lusk Monacy se tady něco snažil udělat, ale bohužel to je z toho už bude fakt dobrý těžký. Snack zůstává poslední a to je z toho Snack si bohužel už neklačneš, Team Spirit nás posílají na třetí a rozhodující mapu. In another overtime, this is Team Spirit taking victory on Nuke, forcing this quarterfinal into a third map and it will be ancient to the... No a chlapci, kež bych vám teda mohl na třetí mapě ukázat šílenou hru, highlighty, všechno. Bohužel ale tady i sám Dong, která měl docela tilt už v třetím kole. Přitom teda nebyl to jenom Dong, ale i Zontix, protože se mu fakt jakoby nedařilo. A Hunter ten prostě si řekl jakoby, že proč prostě nemít nervy taky, že ano. Že tu teda vedou 5-0 a samotný taťka Snake si ukázal, kde mají své místo, aby si prostě sednuli. Spirit teda na třetí mapě nedokázali moc toho udělat. G2 jsou na tomto turnaji nezastavitelný. GGVP 13-5. A ještě dneska se podíváme na ostatní zápasy tohoto playoff, Navi versus FaZe Clan.